Jsi Melichar? To budu já. Musím mluvit s tím vězněm. A to jako proč? Kdo vlastně seš? Jindřich, posel pana Racka Kobily. Vyšetřuju to přepadení. Je mi líto, teď mám jiný starosti. Jestli jsi nevšim, řádí nám tu choroba. A s tím nám pan Racek nepomůže. Stejně jako nám nepomohl, když nás přepadli. Na Ratajích neví o žádné chorobě. Ale můžu vám pomoct já. No, jestli sloužíš panu Rackovi, tak bys třeba něco zmohl. Ono si s tím stejně nevíme rady. Co mám dělat? Žije tu s náma jeden čeledín. Matěj. Jo, vím. A ten zná nějakou dívčinu, která pomáhá v klášterním infirmáriu. Johanka se myslí jmenuje. Ta by snad mohla vědět, kam se obrátit. Pokud je teda kam. Už si tam přece mohl dávno někoho poslat. Lidi ani pomalu nevylejzají z baráků, jak se bojejí. A po okolí se rozkřiklo, že tu řádí mor. Kdyby nás někdo potkal, no, skoro se bojím nejhoršího. A navíc, ty seš posel pana Racka Kobily. Tvý slovo bude mít v klášteře jistě větší váhu než slovo sedláka. Dobře, tak klášter. To bude nejlepší. Díky. Alespoň se pokus, prosím. Ostatně, i kdyby ti na nás nezáleželo, ten zajatec má tu chorobu taky. Bez pomoci zemře. Než půjdu do kláštera, hodilo by se mi o té chorobě vědět víc. Jak se projevuje a tak, určitě se zeptají. Těžko říct. Moje žena leží v horečkách. Jiný mají zimnice, některý zvracej a tak. Jiný mu zase vyrazili vředy na kůži. Ale radši si to zjistí sám. Lidi toho fůru navykládají, já už nevím, čemu věřit. Fajn, obejdu je. Domy nakažených jsem označil na dveřích vápnem. Ale nezůstávej uvnitř dlouho. Spolehni se. Měj se pěkně. Pěkný den. Ty jsi z Melicharova statku? Ano. Musím mluvit se zajatcem. Kde pak, pane? Melichar mi zakázal kohokoliv k němu pouštět. Když jinak nedáš. Měj se. To bolí. Pán Bůh pozdrav. Co se stalo? Je to zlý. Zlý. Nejdřív nás přepadnou lapkové, sotva s životama vyváznem, a pak ten mor. Mor, říkáš? To je pravda. Ve vsi něco řádí. Pochcípala nám i zvěř. Je to hrůza.